Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den tady v uzavřené skupině Detoxikuj život, potažmo v projektu Detoxikuj život. A dnešní vysílání bude na téma, o které jste si psali v mém příspěvku, který jsem tady zhruba před týdnem zveřejnila a kde jsem vás vyzvala, abyste mi psali, jaké téma vás zajímá. Téma se tam sešlo opravdu velmi, velmi mnoho a já se budu snažit jedno po druhém odvysílat tak, abyste dostali svoje odpovědi. Pevně věřím, že dnešní téma přijmete s otevřeným srdcem a že se otevřete možná novému pohledu na věc a nebudete to vnímat tak, jak to může zpočátku působit. Hned na úvod bych vám ještě chtěla říct tři věci, které se nyní aktuálně dějí v projektu Detoxikuj život, abyste měli zhruba nějakou představu. A poté začneme s tématem tak, jak jste zvyklí z mojí stránky Detoxikuj život. První věc, o které bych chtěla mluvit, je, že proběhl před pár dny vědomý kemp. Vědomý kemp, který nebyl první v řadě a byl opět v obřízství. A musím říct, že se sešla úžasná parta lidí. Já jsem dneska sdílala na stránce facebookový tady, ne tady ve skupině, ale na stránce video z toho kempu, jenom takových pár autentických fotografií a záběrů, abyste měli představu, jak to může na kempu chodit, ale také nemusí, protože každý z těch kempů je naprosto originální. A musím říct, že se sešla úžasná parta a že tam vytanulo obrovské téma, které má mnoho lidí, ale snaží se ho schodit ze stolu a tím je sebeláska. A proč je tak důležité se mít opravdu, ale opravdu rád? To znamená ne se dívat na ten pojem nebo na ten proces jako na nějaké klišé, ale proč je opravdu důležité se do toho tématu ponořit a že to občas sakra bolí. A zkrátka vytahovat ty věci, které je třeba odložit. Měli jsme opravdu úžasnou energii, zažili jsme spoustu věcí, čekaných i nečekaných, to znamená kromě terapeutických a rituálních kruhů a různých terapií a besedy s Honzou Rakem a mandalové terapie na podpůrnost energie s Eliškou, což byly avizované věci, jsme přidávali i věci podle toho, jak se skupina vyvíjela, to znamená polovina skupiny se odhodlala a většina poprvé v životě se otužovat a projít i dechovým rituálem po otužování s Honzou Rakem, takže plavali v Labi. Část skupiny se nějakým způsobem poodhalila niterně tak, že vytanuli témata, s kterými tam primárně ani ti lidé nepřijeli a bylo to zkrátka něco úžasného. Takže ti z vás, kteří byste se chtěli na kemp podívat a na tento jarní jste se nedostali, budete mít šanci, protože na odkazu, který najdete u tohoto videa, najdete link neboli nabídku na další živé akce. Teď jsou tam zatím jenom přednášky a jarní tour Detoxikuj život, ale do týdne tam najdete i vědové kempy a semináře, takže pokud vás zajímají živé akce a chtěli byste se na ně podívat, tak se určitě můžete zúčastnit. Další věc, o které jsem chtěla mluvit, je právě jarní tour Detoxikuj život, protože mi píšete, že byste chtěli do Brna, že byste chtěli do Olomouce, že byste chtěli do Prahy a tam všude prostě zkrátka je vyprodáno a je ještě zbytek míst v Jihlavě a v Pardubicích, to znamená v Jihlavě a v Pardubicích lze ještě zakoupit vstupenku a jinak je opravdu všude plno. Já jsem se snažila získat pro vás ještě nějaké vstupenky, stejně jako jsem to udělala do Lucerny, které bych mohla vám na bázi toho, co mi napíšete, věnovat zdarma, vstupenky pro mou rodinu a tak dále, ale bohužel ty sály jsou opravdu vyprodané, jsou plné k prasknutí a už nám tam nikdo neumožní nic přidávat. Takže mě to moc mrzí, ale věřím, že kdo bude chtít, dorazí do Jihlavy nebo do Pardubic, anebo si počká na tour, která bude zase za rok. Tak, třetí věc, o které jsem chtěla mluvit, je, že bych vám chtěla říct jedno velké děkuju.
je to pro mě naprosto zásadní vám říct, že ta energie, která se šíří napříč skupinou i stránkou Detoxikuj život, je fenomenální, je prospěšná, je živá, je nosná, je to energie, kde sdílíte vzájemně to, co považujete za důležitý, a tudíž je to něco, co nemá moc v online světě obdoby. Protože vy, kteří mě sledujete, tak víte, že prostě jakmile se něco řeší online anebo se vysílá online, tak lidé, kteří zkrátka mají svoje starosti a nemají je v běžném životě na koho hodit, tak za tou klávesnicí jsou zkrátka většinou silnější a podle toho některé komentáře u některých videí vypadají. A tady se to neděje. Neděje se to nikde a já si myslím, že ten hlavní podíl na tom máte vy. Máte podíl na tom, že respektujete, že v laskavé energii a v energii, která má být prospěšná, se toto dít ani nemůže, aby to mělo smysl, aby mělo smysl to, co tady vzniká. Takže to jsou takové tři věci, které jsem vám chtěla říct na úvod a ráda bych pro vás nyní odvysílala téma, které rezonuje společností a které rezonuje i projektem Detoxikuj život. A to je téma ublíženosti. To znamená, možná někteří z vás vědí, že někomu ublížili. Možná se teďko díváte a říkáte si, ano, to se mi taky stalo, někomu jsem ublížila nebo ublížil. A pak jsem si tak s tím trochu nevěděl nebo nevěděla rady. A stejně tak můžete být v roli toho, komu někdo ublížil. Možná vám někdo ublížil a z vašeho pohledu vám ublížil naprosto zásadně a vy jste se přesto nedočkali omluvy a naopak zjišťujete, že ten člověk, to, co se odehrálo, vypráví úplně jinak. Že to vypráví jako něco, kde třeba jste hlavní podíl na tom, co se stalo, měli vy. A dnešní téma zkusím říct tak, jak je u mě zvykem, polopaticky, abyste ho pochopili vy, kteří stojíte na té straně jedna, ale i vy, kteří stojíte na té straně dvě. A sami uvidíte, kam vás to ponese a kde to s vámi nějakým způsobem zarezonuje, že si řeknete, ano, toto je moje, nebo toto by mohlo být moje, i když se mi to vůbec nelíbí. Ve chvíli, kdy nám někdo ublíží a nás něco opravdu bolí a zraňuje a máme pocit, že na tom neneseme vinu a díváme se tudíž ven na toho člověka a čekáme, až přijde třeba s omluvou a on nepřichází a naopak se dozvídáme, že on to vidí tu situaci úplně jinak, to pro nás může být nesnesitelný. Může to být pro nás zarážející, může to být pro nás něco, co vůbec nechápeme, může to být něco, co nás ještě víc zraňuje. Může to být něco, co nám říká, že tomu člověku na nás nikdy nezáleželo. A těch neprospěšných a bolestných pocitů se kultivuje tolik, že ta situace je horší a horší a horší a může vyústit v ledasco. Proč to říkám? Protože ti lidé, kteří se k vám takto chovají, jsou lidé, kteří se rekrutují ze dvou skupin. První skupina jsou lidé, kteří zkrátka se dívají ven. Nedívají se dovnitř sama sebe, ale dívají se ven. Otázkou je, jestli jim to můžeme zazlívat. Protože člověk, který se dívá ven, orientuje se ven, to znamená na to, co o něm lidé říkají, na to, jak se na něj lidé tváří, na to, jak ho lidé přijímají, jak ho lidé posuzují, jak ho lidé hodnotí, tak samozřejmě tito lidé k tomu museli někde přijít. A většinou to je v dětství, kdy se rodiče nebo ti nejbližší, s kterýma to dítě vyrůstalo, tato bytost vyrůstala, snažili o to, aby ta pozornost dítěte se neupírala dovnitř, to znamená, co já chci, co cítím, co toužím, co chci mít, co chci říct. Jo, ale opravdu se orientovala ta pozornost směrem ven.
co si myslí soused, pozdravím, nepozdravím, jak to bude vypadat, co si myslí učitelka, co si o mě myslí spolužák, spolužačka, co si o mě myslí rodiče. A jakmile jsme vyrůstali v tomto neprospěšném nastavení, tak samozřejmě ten program je nyní aktuálně v našem podvědomí nahraný, je tam a je fixní pro tuto danou chvíli. A takový člověk, když někomu ublíží, tak se v něm děje obrovská mela. Jo? On moc dobře ví, že vám ublížil, i když říká a dělá naprostý opak. Ale právě to, že to ví, protože to cítí a protože ho to stavuje, je pro něj tak nesnesitelná záležitost v souvislosti s tím programem, který mu říká, pokud si o tobě lidé budou myslet to, co jsi opravdu udělal, to, z čeho ty se cítíš takhle špatně, tak tě zkrátka odsoudí, odstrčí, tak se s tebou někdo rozejde, tak přijdeš o nějaký vztah, tak zkrátka ti lidé nebudou mít rádi, nebudou ti dávat na jeho sympatie. To je tak nesnesitelný pocit pro toho člověka, který žije v programu, že jeho identita se odvíjí od toho, jak o nás mluví okolí, jak nás přijímá okolí, jak nás posuzuje okolí, že ten člověk raději bude dělat pravý opak. Logicky zjistí, že by to nesnes, a snaží se vybudovat jiný základ tohoto příběhu. Snaží se za každou cenu, i když lže sám sobě a ví, že lže sám sobě, udržet svoji dobrou tvář navenek. Jo? Udělal by cokoliv, aby to zametl pod koberec. To znamená, může ukazovat na vás jako na viníka, nebo na okolnosti, nebo na nějaké jiné lidi, nebo je schopen to na někoho svést, je schopen do toho někoho namočit. Je takový člověk schopen udělat zkrátka cokoliv. Je to jako, kdybyste třeba měli pytlík kefíru, jo. A ten pytlík kefíru, jestli si je pamatujete možná vy, kteří jste podobný ročník, tak za minulého režimu jsme dostávali pytlík kefíru k svačině a zkrátka někteří si s kefírem házeli. A pak se stalo to, že kefír třeba prasknul a zůstal ten pytlík načatý někde zatopením. A co myslíte, že se dělo dál? Zasmrádnul, začal smrdět, ale přesto, i když už ten smrad byl někdy nepředstavitelný, tak dokud ho nenašla a neodklidila uklízečka, tak radši ten, kdo ho tam hodil, čuchal ten smrad a věděl, že se to stane, protože ten kefír tam je, než by ho vytáhnul, než by řekl před učitelem. To jsem byl já jsem ho nevypil, já s ním tady házel, já díky mně se toto stalo a teď je vylitý za tím topením. Chci vám jenom říct, že pro toho člověka, ať je v jakýmkoliv věku a v jakékoliv situaci, pokud má v sobě tento program, to znamená, bere sám sebe, že je to, jak o něm smýšlí, jedná, mluví, jak na něj ukazuje okolí, je nesnesitelný zkrátka přiznat svou chybu. Zkrátka jít do té pravé autenticity, protože on neví, že teď v ní není. Pro nás, pokud jsme ti, kterým je ublíženo, je samozřejmě složité si v takovou chvíli toto představit. Ale já pevně věřím, že to uděláte a že pokud vám někdo ublížil, tak si přestanete myslet, že za to můžete vy, i když ten člověk to říká, i když se snaží to ve vás třeba skultivovat právě pro ty důvody, o kterých jsem doteď mluvila, a pochopíte, že to je jeho, že to není vaše, že se nemusíte zlobit a nemusíte to přijímat za svoje. A že můžete jenom říct, vyřeš si to, jak chceš. Já jsem tady, ale tímto způsobem to prospěšné zkrátka není. A pak se dějou dvě věci. Buď vy tady ten fiktivní scénář toho člověka přijmete, takzvaně se zúčastníte té jeho hry, a pokud vaše sebehodnota hapruje, pokud vaše sebeláska není v pořádku, tak pokud ten člověk bude dostatečně vytrvalý a pokud přesvědčí o té své v uvozovkách nevině okolí tím svým smyšleným příběhem, tak samozřejmě pro člověka, který si také není jistý a většinou se přitahují podobné typy energií,
tak je velmi snadné tuto návnadu spolknout a začít o sobě pochybovat, jo? Že vás zaplaví pochybnosti a řeknete si, tak třeba za to něčím můžu, třeba jsem to něčím vyvolal nebo vyvolala, to není možný přece, aby ten člověk se takhle choval, kdyby to tak nemyslel. A to je ten jed z jeho tašky, o které budu za chvíli mluvit, který pak může zaplavit i vás. A pokud se vám to děje, ať už to děláte vy někomu, protože nesnesete pocit, že byste šli s pravdou ven, nebo ať už to dělá někdo vám a vy už začínáte pochybovat o tom, kde je vlastně pravda, tak oba ty způsoby jsou nemocný. Ten první způsob je o tom, že ten vnitřní pocit, ta emoce, ta energie, ta zkrátka nelže. A pokud já vím, jako bytost, že jsem někomu ublížila, tak samozřejmě mě ten pocit stavuje, ten vás žírá zaživa. A abyste se z něj nezbláznili, tak vymyslíte ten příběh, který vám pak můžou uvěřit nějací lidé. A myslíte si, že pokud oni si o vás budou myslet, že vy za to nemůžete, že vám bude lépe. No nebude. Ale pořád je tento model pro vás možná snadnější, to užírání se sama sebe tady uvnitř, než když si představíte, že byste měli říct pravdu, že byste měli přiznat chybu, že byste měli přijmout to pochybení nebo možné následky. Protože to je něco, co zase přijde zvenku. A vy, pokud žijete v tom, že ta vaše identita se tvoří zvenku, tak se radši sežerete zevnitř, ale bude vám čím dál tím hůř. Ten váš pocit toho sebeobvinování, který tam máte, ať už si nalžete, ať už nalžete okolí cokoliv, je nesnesitelný a postupem času vás bude neprospěšně rozežírat zaživa, dokud nepochopíte, že ta vaše identita není o tom, co si myslí okolí a co se vás snažili rodiče, okolí, učitelé a tak dále naučit, ale o tom, co si o sobě myslíte vy sama, co cítíte, že jste, co prožíváte, že jste. Když navnímáte, co opravdu jste nebo co máte být, tak pro vás začne být tato hra nesnesitelná. Proto jsou lidé, kteří v sobě drží něco 10 let, nějaký zločin, nějakou bolest, kterou někomu způsobili, a pak ji stejně řeknou, i když nesou za to stejně následky. A většinou lidé říkají, dohnali ho výčitky svědomí. Ale je to o tom, že ten člověk zjistil, že byť okolí si myslí, že to neudělal, a že, nedej bože, si myslí, že to udělal někdo jiný, tak stejně nakonec dospěje ta bytost tomu, že tady se neobelže, že to tam je, že to je jak obrovský kámen, že to je jak taška, do které přihazujete kameny. Každá ta výčitka, sebevýčitka je kámen a ta taška je těžká. A čím déle ji táhnete, tím to je horší. A proto máte takový pocit, že se jí potřebujete nějak zbavit. A nejde to. Takže ona je těžší a těžší. A byť vás nikdo zvenku nesoudí, a tudíž váš program by měl být uspokojený, tak vám uvnitř je hůř a hůř. Protože táhnete tuto tašku. Dospějete do bodu, kdy budete muset přijmout to, že jste živá bytost a že jste někdo, kdo si zaslouží opravdovou lásku, a to i sám od sebe. Že jste někdo, kdo není robot. Že jste člověk, že jste někdo, kdo může dělat chyby. A někdy ty chyby jsou sakra velký. Ale zároveň, že jste také někdo, kdo tu chybu musí umět přijmout, připustit a přiznat. Protože jenom potom je možnost tu chybu napravit. Pokud teď říkáte, že ne každá chyba lze napravit, tak možná se jenom vyjadřuju způsobem, který vám teď musím vysvětlit. Není to o tom, že lze napravit chyba ve smyslu, že třeba nepřijdete o osobu, kterou milujete, nebo ve smyslu, že s vámi nikdo nebude už chtít trávit čas, nebo ve smyslu, že se od vás odvrátí někdo, na kom vám sejde. Je to náprava ve smyslu, že napravíte vaše energetické pole. A napravíte ho tak, že přijmete to, co je,
odpustíte tuto negativní energii, tuto tašku plnou kamenů, kterou si tam táhnete někdo týdny, někdo měsíce a někdo roky. A potom z toho nového energetického bodu začnete vytvářet svoje pravé já, svou identitu, které bude úplně jedno, jestli vás někdo za přiznání vaší chyby odsoudí, posoudí, že na vás někdo ukáže, které bude mnohem bližší a důležitější, co máte tady v srdci, co si opravdu o sobě myslíte vy. Protože pouze pokud toto nadřadíte nad to, co si myslí jiní lidé, se můžete dostat k tomu, že najdete vnitřní klid a pokoj. Jinudy to nejde. A pokud si někdo myslí, že teď začne a tam to tam jako nechá, tak tudy to taky nejde. Protože ta vaše energie, která je kolem vás, ta zkrátka nelže. A ten pocit, který tady máte, ať už si lžete jakkoliv, ať už děláte cokoliv, abyste na to nemuseli myslet, ten taky lhát nebude. A pokud toto pochopíte, tak se z bytosti, která navenek je úžasná, ale uvnitř je plná bolesti, strachu a nejistoty, může stát bytost, která vystoupí ze svého stínu. A ano, tam venku ztratí pár lidí. A ano, možná si ponesete následky a ztratíte pár vztahů. A ano, možná na vás někdo bude ukazovat. Ale tady se odehraje něco, co nemá obdoby. To znamená, vy se spojíte zpátky se svým majákem a skrze lásky plnou energii přijetí sama sebe, tak jak se to stalo, ale i ostatních lidí, kterým se to může dít právě teď a kteří třeba zase můžou ubližovat vám a vy říkáte, no to, co to je, najednou to uvidíte z obou stran, přijdete k laskavému pochopení, že každý člověk může udělat chybu. A pak záleží pouze a jenom na tom, zdali se jeho energetické pole změní, jestli ji dovede přijmout, připustit, přiznat, napravit, jestli s ní dovede žít jako s něčím, co ho sformovalo do jeho lepší verze. To je to, proč tady jsme. To je to, co by mělo být pro vás zásadní na té cestě osobního rozvoje. A dokud to tak nebude, dokud budeme mít pocit, že tím, že se vrátíme ke svému já, že přiznáme, kdo jsme a zahodíme tu přetvářku, někoho ztratíme, to znamená, že dojde k nějaké ztrátě, sympatií, přátelství, vztahu, práce a tak dále, tak se nepohnete z místa. Mnohem těžší je ta rovina, mnohem těžší je žít v té vlastní originalitě tak, jak to je, tak, jak to teď je a ze vším, co k tomu patří, než nosit tu tašku plnou kamení. Co myslíte, je nebo není? Protože z mého pohledu možná dočasně je lehčí táhnout tu tašku. Ale až vás to bude tak stavovat a bolet, že už se vám o tom bude zdát a že budete vědět, že i kdyby vám všichni ve stoje tleskali, tak je to trošku jinak, tak vás to donutí si sednout, donutí vás to položit si otázku, jak to opravdu je a donutí vás to říct pravdu. Minimálně sobě sama a potažmo těm, na kterých vás záleží. A buď to přijmou a přijmou vás i s tou chybou a vy se budete moct napravit i v jejich přítomnosti, anebo to nepřijmou a vy budete muset přijmout fakt, že k tomu ta ztráta patří. K tomu, abyste zase mohli být sami sebou. Jak tomu bylo, když jste přišli na tento svět a jak tomu mělo být celou dobu. A pokud teď se rozčilujete a říkáte, že to zametete pod koberec a že na to nikdo nepřijde a že už se vám do toho to nechce, tak mi věřte, že to víte vy sami. A pokud to víte vy sami, tak víte, že žijete ve lži. A dokud to tak bude s každou jednou maličkostí a budete si říkat, že to tomu druhému nepřiznáte, neřeknete, že byste se ponížili, že by vás to potupilo, že byste u něj přišli, že byste přišli o práci, kdybyste přiznali třeba něco, co nechcete přiznat a tak dále, tak to tak můžete dělat taky. Ale nenajdete štěstí.
s touto taškou plnou těchto kamení to zkrátka nejde. Minimálně ne dlouhodobě. A já věřím, že vy, kteří tady jste a jdete po této cestě, nechcete poslouchat nějaké teoretické keci, ale chcete opravdu na sobě zapracovat. A tak pokud jste někomu ublížili a doteď se snažíte to sami před sebou bagatelizovat a nechcete to přiznat, aby vás neodsoudili děti, rodiče, kamarád, kamarádka, kolega v práci, lidé na ulici, vykašlete se na to a zkuste do toho jít s otevřeným srdcem. Možná to je ten dobrý test. Možná zjistíte, že to někteří lidé dávno ví. Možná zjistíte, že vás budou milovat i přesto, že jste pochybili. A možná zjistíte, že je na čase energetické pole tak vyčistit, že vám do života budou muset přijít noví lidé. Je to o odvaze. Je to o něčem úžasným, co potom následuje. A ano, člověk se nesměje pořád, někdy se mu chce brečet, někdy je to složitý, ale stojí to za to. A tady ten život není moc dlouhý, je krátký v té celé rovině toho života, té energie. A vy si zvažte, zdali vám to stojí za to. Odhodit tu tašku, zvednout hlavu a jít do toho i s tím, že si dočasně ponesete následky. A já budu moc ráda, když mi napíšete do komentáře, jak to máte. Jestli jste někdy ublížili, jestli jste se dokázali omluvit, jestli jste dokázali přijmout ty následky, nebo jste se je snažili zvrátit, jestli se o to pokusíte, anebo jestli na to máte úplně, ale úplně jiný názor. Takže já se budu moc těšit na vaše komentáře, přeju vám krásný den a budu se těšit opět příští týden. Mějte se krásně.